Rád bych vám tady ukázal tenhle ten super speciální karburátor Smart Carb Made in USA, který pracuje na takovém speciálním principu, kde vlastně nejsou trysky, ale je tam taková tyčka, která má takový seříznutí a podle toho, jak se vlastně pustí dolů nebo nahoru, tak vlastně se tím ovlivňuje ta bohatost té směsi. Celý se to ovládá vlastně tady tím kolečkem. Jinak je to normálně šoupátkový karburátor s plovákovkou, volnoběh, benzín, sytič. A používá se samozřejmě hlavně na dvou takty, tohle je to konkrétně 28 difuzor, to znamená i třeba na závodní různý fichtly, skútry, řadičky, nebo i třeba 85, krosky, endura, jsou pak i větší velikosti, 30, 32, 34, což už je spíš pak do těch endurových nebo motocrossových motorek. Za nás určitě doporučuji.